Milí posluchači, pamatujete si, jak často jsme tady v pořadu Kupředu do minulosti řešili a naznačovali, že existují tendence, aby hotové peníze zmizely pryč? Proč asi? Není to jedno, zda platíme převodem z účtu, kartou nebo hotově? No, není. Víte, on každý takový hejhula, který si jen tak vytáhne peníze z kapsy a koupí si, co chce a kde chce a neexistuje o tom vůbec žádný doklad, kromě účtenky, tak takový člověk je mnohem hůře identifikovatelný. Možná bych mohla použít i termín, že je trochu více svobodný. A znáte to, svobodný člověk je pro každého zaměstnavatele jenom na zlobení. Ostatně George Orwell se o tom něco napřemýšlel. Naštěstí pro obhájce bezhotovostního platebního styku se zjevil koronavirus. Dár z nebe, protože každá mince je teď tak trochu handgranát, na které sedí malý malinkatý vir a má jenom jeden jediný úkol – skočit na vás a zahubit. A bankovky – hotová Petriho miska. A tak už třetí měsíc. Ať jdu kamkoliv, všude jen nápisy – plaťte pouze kartou. A přesto, že už rozvolňujeme, tak doposud ani žrádlo pro morče se mi nepodařilo koupit hotově. Obchodníci to milují, protože když platíme kartou, prý více utrácíme. Takže co si přát více? Co si přát více? Jsem pustý staromilec, když se mi to nezdá? Mám doma ve třípokojovém bytě jeden šuplík, od kterého mám klíč jenom já. Kdyby přišel zloděj, tak by se asi velmi nasmál tomu zámku a mám tam věci, které může rodina klidně vidět. Mám tam fotky spolužáků, maturitní tablo, mám tam svůj první článek, který mi vyšel v novinách. Trošku samožerské, ale je tam. Mám tam fotky syna a také svatební oznámení. Zkrátka sentimentální věci, které jsou ale jen mé. Jen mé. Co myslíte? Nejsem podezřela, že mám takový svůj šuplík? Když se rozhlédnete, to je e-recepty, e-neschopenky, centrální úložiště dat, polohování našeho mobilu Waze. A když k tomu připočítáme platby kartou, nevíte, kde bych měla odevzdat klíč od toho svého šuplíku, abych nebyla moc podezřela, víte? Stejně se ale vsadím, že mnozí z vás mi rozumíte, že takový šuplík nebo krabici máte také, nebo byste je chtěli. A že tedy nevadí, prosím, jen mě, že na tajemství a hlavně na soukromí máme každý den trochu méně nárok.